Vážené Pražanky, vážení Pražané, spouštíme projekt celopražské pocitové mapy. Pocitová mapa je nástroj pro zpětnou vazbu mezi veřejností a městem a městskými částmi. Budete moci v jakékoliv části Prahy do mapy zanést své pocity, které ve vás dané místo vyvolává. Zajímá nás například to, kde rádi trávíte volný čas, kde byste chtěli více zeleně, kde se necítíte bezpečně, nebo třeba která místa považujete za zanedbaná. Všechno budete moci vyplnit online z pohodlí svého domova a některé městské části k tomu budou pořádat i veřejná setkání. Předem díky všem z vás, kteří se do projektu zapojíte a pomůžete tak z Prahy dělat lepší místo pro život.